Takže tak to u mě takhle začínalo. Tak. A pak jsem říkala, tak lidi mě začali zvát, začali ke mně chodit, jedno jestli domů nebo oni ke mně, ale já věci nejradši dělám ve svém prostoru samozřejmě. Ale taky to bylo o tom, že moje duše vlastně šla nahoru přes psychické, fyzické utrpení. To je naše zrání, nesmíme tomu podlehnout, nesmíme padnout. To je základ. Vždycky se musíme podívat někam, kde jsou na tom lidi hůř a říct si, tak ty malý dítě, seš závislá na tom, jestli najdeš louži vody někde v Africe, nebo trochu jídla, jinak zemřeš. Co já mám co fňukat? Co já mám co naříkat na takovouhle prkotinou? Ty seš dítě, mají tě ochraňovat. Ty seš nemocný, máš být ochráněn. Nikdo tě neochraňuje. Já jsem zdravá, tak co bych fňukala? Musí si člověk tam dát takovou, nebej zlej, vzteklej, zdravou agresi a já to dokážu třísnout do stolu. Nejde to vždycky. Citliví lidi si musí tím projít a říct si tak, život jsem si nedala, já si ho nevemu. To je strašně důležitý, ale je spoustu lidí, kteří jsou umlácený, ubitý životem, někdy i lidma kolem sebe, je to smutný i z rodiny. A ty lidi se nedovedou zvednout, neumějí se bránit a nedovedou si tam nasadit tu zdravou agresi. A to je smutný ty případy, že tam někdo vždycky musí být jako hodit tím lano, vytáhnout je. Ale ono to po každý nefunguje. Protože tam zrovna v ten moment někdo s tím lanem není, anebo jsou to děti hodně let, již dospělí ženy i muži týrání přímo v rodinách a ty lidi je nechápou, protože oni jsou duchovní, oni jsou ta bílá slepice mezi černýma a těch černých moc, co je vždycky úklové. To je na školách, v rodině a tak dále. Vidíte to i ty týraný děti. To vždycky se mnou jen hejbe. Já si ty rodiče procházím. Já třeba, když hledali vlastně tu Aničku, tak jsem furt viděla černou zem, hlínu, teď jsem viděla takový roští černý a všem jsem to říkala. Ještě mě v krámě paní podvídá dole. Lenko je živá, říkám, není. A najdou je pod hlínou. Do měsíce ji našli. Takže vlastně to jsou vize, které ke mně přicházejí. A to ani nechcete, třeba s někým mluvíte a třeba zvolám se kde do Frenštátu a se kde říká, hele, přijde ke mně ten Slovák tak já říkám, je rukatej, nohatej, takový cholerická, takový vysoký. A ona povídá, a jak to víš? Já nevím, já ho vidím. Prostě vidím věci, co jiný nevidí, co necítí. Dostávám se hluboko a jak máme hluboký napojení nahoru, tak máme i hluboký prožitky. Proto jsme pro někoho, jak nám říkají, blázni, že jo? Ale oni jsou tam někde dole, to jsou takový ty 5letý dětičky, co takhle kopou nožičkama, smějou se nám hi, nemají žádné emoce a natvrdou jedou jak bagr, než je to jednou srazí a smete. A kam myslíte, že potom jdou? No přijdou často za náma. Ale oni přes to padnutí pak nabírají, ta duše roste. A to je ten základ. Buď tam zůstaneš, anebo se sebereš. Máš smůlu. Máš jediný 2 možnosti. Takže, teď to vemu od zrodu, od začátku. Když se člověk narodí, tak já vím, že jediná tvořivá síla na této planetě je láska. Znám takový přísloví, kdo se nepověsí na Boha, když je slabý, pověsí se akorát tak na hřebík. Já tomu věřím, protože on nemá na co. On nemá na co se pověsit. V ten moment, když je zesláblej, nemá vůli, nemá chuť, energii, elan, jak říkám, vypnutej, je pod zemí, někdy má i 5 metrů hlíny nad sebou, tak kam se má vlastně pověsit, když v té rodině a v okolí nikdo není duše, co by mu to vysvětlila, srovnala mu věci v hlavě a řekla, hele, za 3 měsíce bude dobrý vydrž, za 3 roky bude dobrý vydrž a uvidí, že se to splní, vydrž to, nedělej kraviny. Já vím, že nemůžeš, já ti budu říkat, choď do přírody, ale ty ani z té postele prostě nevylezeš. Ono to nejde, není tam jiskra, není tam energie, všechno je ubitý. Jo, jsme prostě v blátě, jsme v bahně, ale o tom je život, jednou jsme nahoře, jednou dole, ve vztazích, v penězích, v lásce. Žádná jistota, že budu mít furt nějaký jistotu tady. K čemu je jistota? Že vám dají takhle klec a máte jistý, že vám podají jídlo a pití a vy v té kleci budete zavřený? Ne, to není jistota. Jistota je to, že jsem se narodila, že si to tu odžiju a že odejdu. A vůbec nezáleží na délce života. Vůbec ne, ale na prožitcích, na to, co tady já vykonám, co po mně zůstane. Opět, láska. Láska je jediná tvořivá síla. Kamkoliv přijdete, je to o lásce, když se dítě narodí. Musí dostat lásku matky, srdce na dlani. Kolik je matek a otců, co to dávají? Kolik jich je, co to mají? Málo. A kolik jich je, že jsou k tomu vedení? Žádnej. Kde jsou dneska nějaký, já říkám už od dětství, když dítě přijde do školky, do školy, tam musí být základ. Objímejte se všichni láskou, pomáhejte si. A teď tam vidíte, jak ty děti
já nevím, 80% agresorů a 20 těch bílejch a šikana. A to už jde od dětství. A když tam není máma a táta, který jsou láskyplní, mají starou moudrou duši, a tak to prostě s tím člověkem nefunguje. A já těmhle lidem říkám, když jste citliví, jemný a dáváte srdce na dlani a rodiče vám ho nedají, protože jsou u hmoty, u betonu, egoisti, pochopte je, odpusťte jim a nesmíte odsoudit. Oni jsou vaše děti duší, někdy i vnoučata, a vy jste jejich babička nebo máma. Ale vy nemůžete s nima bojovat anebo plakat, že vám nedají duši, srdce, lásku. Oni na to nemají. Pak se můžu podívat do dětství, jaká byla jejich babička, stáhnu si zero a zjistím, že v dětství zase nedostali lásku. Takže buď to tam mám, ta duše je stará, moudrá, oživí moje tělo a já jedu. Jedu prostě tak, jak co cítím, to dělám. Ale musím to dělat s moudrostí, čistotou úmyslu. Taky to někdy nejde, jako s nějakýma prevítama se nebudu mazat, že jo? Jako nebudu žádný do mě kamenem, já do něj chlebem, aby mě někdo rozbil hlavu a já mu ještě dávala chleba, když ležím na zemi. A on do mě kopl. Neexistuje prostě, musí se člověk naučit ranařit a nemazat se s tím. A když je nejhůř, já každému říkám, z čeho jste přišli? Z přírody. Běžte do přírody. Dívejte se na to všechno kolem sebe. To ptáče přece nechodí do práce, nevydělává, není na tom závislý, ale hnízdo vždycky postaví, mladé vyvede a Pán Bůh mu pomůže. A přežije. Přežijou ty nejsilnější jedinci, samozřejmě, ale přežije. To je ten základ. Ale kde není láska, není nic. A nedej Bože, to hodně lidí o tomhle bude vědět, o čem mluvím, když ty lidi žijou v pěkných vztazích, ale oni do sebe nevidějí. Jsou to takový vztahy, jo, žijeme, máme se rádi, nemáme moc peněz, nemáme moc majetku, ale najednou přijde majetek a to byste se divili, jak se lidi mění. Nejlíp lidi poznáte, když je pohřeb a dělí se majetek, že jo? Jo? To poznáme, sourozence a všechny. Jo? Takže já tyhle lidi rozkličuju, ke mně třeba přijde 80letá stařena, paní, komu to mám dát? Mladá ke mně teď furt jezdí, říkám, jo, to víte, že jo, třikáž zaklepete papučema, jo? Ale tamhle ta vás má ráda, ta vám vždycky slovem podržela, ta nešla po penězích, takže ty lidi rozkličuju. Aby náhodou tam ten sup nepřišel jenom, když není energie, že si sebere smetánku, jo? Takže základ to, nejdřív jsem dítě, vybírám si duši, já mluvím teď o těch dětech, co jejich těle oživeno starou moudrou duší. Jsou citliví, jemňonký a žijou láskou. Je zázrak, když jsou dva rodiče, co tu lásku vracejí. To je zázrak. Skoro nikde to není. Tady ty zázraky sedí, jako je zázrak, že duše najde duši a dokážou ty lidi spolu žít 30 let a vodí se za ruce. Ale zaplatí za to obrovskou daň. Když ten partner zemře, tomu druhému je třeba 70, on neumí žít sám. Za každý dar se zaplatí tady daň. Já tomu říkám, a proto si to hluboce prožijte, dokud jsou zdraví ruce, nohy, užívejte si to tady. Nějaký přání, touhy, koníčky. Prostě musí člověk si rozdělit práci, odpočinek, rekreaci, někdy to nejde. Prostě musí se člověk tomu podřídit, srovnat si věci v hlavě, dát si řád. Ale když je toho moc, tak ten řád můžete chtít jakkoliv dát, nejde to. Takže to dítě, když se narodí a nedostane lásku od rodičů, nebudu bojovat, nebudu líst po čtyřech za tou maminkou, mami, dej mě lásku. A ona takhle bude furt kopat. Ne, ty seš tady, abys budoval s náma majetek, kariéru, to je naše prezentace. Furt tam nahoru. A to dítě furt padá, žije furt láskou. A nežije hmotou. A nejde to. No tak co udělá? Když je moudrý, když je ta duše moudrá, najde si tam, kde je mu dobře. U babičky třeba. U sourozence. A pak si musí uvědomit jedno. Na nikoho se nesmí pověsit. S někým jsme tu 3 roky, s někým 30 let. A teď hledáme duše. Duše v rodině, duše v okolí, duše z ciziny. A vůbec nezáleží na tom, jak dlouho tu jsme. Vůbec ne. Záleží, jak si to hluboce prožijeme a jak jsme s tím člověkem šťastní a poznáte to dobře. Vy vedle toho člověka svítíte. Pozor, jsou tu starý moudrý duše, jsou starý a pak jsou tu duše, které mají špičkou intuici, ale já vždycky říkám, jsou tam u satánka. Já to mám rozděleno takový 100% stará moudrá duše, ta je nejvýš ke stvořiteli, ke kosmickým mistrům. Nazvěte si to, jak chcete, Panence Marii, prostě napojení nahoru. Pak jsou duše, které jsou ve střední dimenzi, 50% plus minus. Ty buď půjdou nahoru nebo dolů, nebo stagnujou. A pak jsou duše dole, ty ležejí na zemi. Ty, je možný, že si třeba takový partner vezme ženu, ona je duchovní, ona ho vytáhne, ano. Ale za 20 let už, Pane Bože, dítě, já mám pořád dítě na krku, už mě to nebaví.
Rozumíte? A už toho má ta žena plných zuby za 20 let, protože ona obětovala něco, co jde vníveč. Takhle ho pustí a kam myslíte, že jde? Zpátky dolů a je po vztahu. A nezabrání, nezastaví. To je prostě tak daný. Protože ta ženská nebude 30 let furt toho chlapa, nebo ten chlap tu ženskou tahat. Musí žít pro rodinu, pro děti, řád, pořádek, charakter, opatrovatelstvo. Prostě to nejde do nekonečna. 100krát umořilo, jak se říká. Takže to musí člověk přijmout, srovnat si věci v hlavě a pak si říct tak. Chlap je pryč, no tak mám děti. Najdu si lásku ve vnoučetech. Měla jsem v babičce, měla jsem v mamce, teď budu mít v tomhle vnoučeti, tam to vnouče není takový, to má zase po tamhletom geny, toho neřeším. Pochopím, odpustím, všem dám stejně, nikdy nedělejte rozdíly, nikdy. Nikdy. Všem dejte stejně. Pohledte stejně, ale pod strom, na tu lavičku si sedněte s tím, co si s váma rozumí. Tam se nasvěcujete navzájem, že to dítě taky chce tu lásku, ale nemůže jí třeba zrovna dojít. Takže vlastně je strašně důležitý nehledat tam, kde není, hledat tam, kde je a život neprotrápit a psychicky se neničit. A jestli je to chlap, máma, táta, babička, děda, potomci, neřeším, já hledám duše. A nesmím se zaháčkovat, že tu ta duše bude se mnou do smrti. Nebude. Přijdou další duše. A pak si musím uvědomit jednu věc. Sám jsem přišel, sám si odžiju, sám odejdu, na nikoho se nebudu vyset, do té rakve jdu sám. Ale to není, to jde jenom tahle hmota, to je kabát. Ten se stvrkne, sníh, zemi spálí, vykouří. Ale duše je přechodný přemístění do dimenze. Jakou dimenzi vlastně tady my získáme, to je ta jemnost, takovou dostaneme vlastně i nahoře. A když víte, a to hodně lidí zažilo, že ta babička zaťuká, když se vám třeba dítě škrtí, jo, nebo se pohne skříň. Já vám takhle řeknu, třeba příběh, nebo případ, mě v lednu přišla moje tchyně, minulý měsíc, jak rok po smrti. Přišla a já jsem jí cítila. Říkám, Ježíši, co chce? Přišla se mi omluvit za svýho syna, ale ten syn za to nemůže, ona ho tak vychovala. A tam jsou předchci, když se dostanou třeba do 16. století, tam je jádro pudla, poškození. To dítě totiž nedostalo lásku. A to dítě furt žebralo voní. A díky tomu vlastně nemohlo utvořit v životě vztah. A to je smutný. A teď si vemte takový dítě, když nemá čakru sebeprosazení, co dělá, když přijde problém? Takže půjde ke drogám, to jsou ty mladí, starší k alkoholu, anebo se sypou a jsou na práškách. Tak, a o tom je vlastně život. A tady je, kam jdu, kam směřuju. A teď ten výsledek, co s tím dál? Co? Hlavně se netrápit, vytáhnout si jen to podstatné, co je řešitelný, to neřešitelný hodit za hlavu.